Zdravím vás, moji milí, doufám, že se máte dobře, že jste v pohodě, tak se podíváme, co čeká vodnáře v květnu. Takže vodnáři, o čem ten květen pro vás bude, co vás čeká, takže vodnáři, o čem to bude, velikněžka a spravedlivost. Tady budete dělat nějaké rozhodnutí pomocí své intuice. Tady máte nějaký, něco utajujete a hledáte cestu, co s tím svým tajemství dělat, jak se rozhodnout. Ale je to ve vás, je to vevnitř, držíte to v sobě. Je to tajemství. Tady, jako kdybyste si říkali, že víte, že věříte, že jednou ta pravda vyjde najevo. Někdo tady taky může řešit nějakou rodinnou karmu. Tak se na to podíváme, co vás čeká. Rozhodně vás čeká práce, kterou budete dělat s takovým vědomím, že jednou něco prostě přijde, jednou se dočkáte. Tady je čas. Tady je karta umírněnosti, pět pohárů. Zase ta velekněžka v minulosti. Hodně intuitivní. Potřebujete čas, abyste překonali, dáváte si čas, hledáte prostě nějaký způsob, jak se posunout dál z nějakého zklamání, který se stal v minulosti. Soustředujete se na své emoce, které máte, ale chcete, aby zůstaly skovaný. V polovině května hledáte, přijímáte nějaké nové pozvání, říkáte, že se otevíráte, že nějakým jiným možnostem, že jste prostě otevřeni něčemu novému. Ta duše vám říká, abyste nezapomínali na sebe. Jo? Abyste se podívali, co vlastně potřebujete. Abyste se nezanedbávali. To okolí vás vidí jako někoho, kdo prostě pracuje, řeší problémy, dává věci do pořádku. Vy potřebujete, vy byste chtěli nějakou přestávku, čas na to najít v klidu nějaké řešení, férový, spravedlivý řešení nějaký situace ve vašem životě. Jako sílu se podívat, co je vlastně ukryto. To je něco schovaného, co se vám nechce řešit. Tady se posouváte, tady něco rychle přijde, nebo je tady nějaká zpráva, tady nějaký pohyb, potom na konci května. Velmi rychlej. Tak se na to podíváme. Co vám tady říká ta intuice v minulosti? Intuice vám říkala, abyste něco udělali, co se týká vašeho
takovýho buď sebelásky, sebepéče, péče o sobě, o sebe. Ale vy jste se obávali udělat to rozhodnutí. Ta intuice vás vedla jinou cestou a vy jste to odkládali. A vy jste zůstali na něčem pracovat nebo v nějakým prostě situaci, kdy jste, přestože tam byly velké obavy o něco nebo o někoho, tak jste zůstali v té situaci, protože jste říkali a doufali, že najdete nějaké řešení jiný, než vám ta intuice navrhovala. Ten váš vnitřní hlas. Jo? Nicméně teďka já to pro vás pět pohárů tady máte. Dvakrát, jo. Tady je hodně trápení, který prostě řešíte, spojený s tou minulostí. Vy jste tak jako nerozhodný, jak se k tomu máte postavit. Tady je totiž nějaká zpřízněná duše, která vám brání udělat to rozhodnutí, a nebo je to pro vás velmi jako obtížný udělat to rozhodnutí, protože tady někdo je. Energeticky rozhodně je tady nějaký pouto. Tady nemůžete překonat prostě nějakou závislost ve vašem vztahu nebo ve vztahu, který je pro vás velmi důležitý. Ale nějakým způsobem ten vztah, něco tam není jasný nebo opravdový, jo, nebo reálný. Nicméně je to velmi těžký se z toho vztahu posunout, od toho vztahu posunout, od toho vztahu odpoutat. Tady jsou emoce, tady někdo může být. Tady jsou emoce a vy si tak jako představujete, že se něco stane, jo, že se prostě stane nějaký skoro zázrak. A vy jste měli, našli v sobě sílu něco vyřešit ke spokojenosti prostě všech. Vodnáři, tady je hodně emocí. Ty tady mám. Takže ten květen, já tím tu nemám žádnou akci. Jo? Je to tady velmi pomalá energie do poloviny toho května. Jo? Královna poháru, tři pentakle, rytíř poháru. Hledáte nějakým způsobem, jak vyjádřit svoje emoce, svoji lásku, abyste jí mohli někomu pomoct, jo? Někomu, jako někoho, tady nějaké spojení pro vás velmi důležitý.
Já vás tady vidím jako tu královnu poháru, což je někdo, kdo má hodně těch emocí, kdo má hodně v sobě té lásky a takový toho léčení. Tady se snažíte dát do vztahu nebo i do své práce, abyste jako pomohli někomu vidět tu pravdu. Že se potřebuje od někoho nebo od něčeho očistit a vydat se jako upřímně se postavit k těm svým citům, poslouchat i svý city. Jako kdybyste měli pocit, že vnitřní, duševní pocit, ta duše vám říká, podívejte se na to, jo? Tady něco ve vás vám blokuje vidět nějakou pravdu. Vidět nějakou emocionální pravdu. Že byste měli nějaký pocit, že vás někdo nemůže přijmout takovou, jaká jste, mi to přijde. Akceptovat vás taková, jaká jste. A jenom jestli je to tato osoba, na kterou se zaměřujete, okolí vás ale vidí, že jak se říká to okolí, že máte nějaké požadavky, které jsou nesplnitelné, jo? Ať jsou to emoce, ať je to vaše prostě práce, ať je to nějaký váš sen. Kdo by toto okolí vaše odmítalo? Nebo znevažovalo? Nebo blokovalo? Vy pořád i ta duše hledá té možnost, jak v tom vašem pro vás velmi důležitým vztahu spojení, napojení na někoho, byste mohli začít něco znovu jinak. Jak byste hledali něco, co tam bylo kdysi a už to tam není. Vy jste to chtěli vrátit naspět, jako. Kam jdete? Král mečů, to jste vy, 6 pentaklů, 7 hůlek. Já vás tady vidím vás dělat rozhodnutí, že budete muset hodně investovat na to, abyste zdolali nějakou překážku ve svým tady životě. Překážku, jo? Abyste se odpoutali, jako abyste se vrátili k sobě, ten král mečů má, to jste vy vodnáři, jo? To je ta vaše prostě logika, to je ta vaše moudrost. Na konci května vás čeká nějaké rozhodnutí, jestli budete, kolik energie a času budete dávat do nějakého, buď toho vztahu, který je dost prostě, který vás nenaplňuje, a nebo jestli se budete věnovat něčemu jinému úplně. No, my taky nemusíte jako vůbec se věnovat tomu vztahu.
Nemusíte vůbec dávat energii do toho vztahu, nemusíte vůbec do toho vztahu investovat. Můžete se prostě buď posunout dál, nebo dělat něco jiného. Já tady vidím takové dvě možnosti, buď a nebo. Tady nemám odpověď, jo, protože to chce čas. Tohle měl podobné, tohle tady měl někdo, tohle střelci, myslím, tenhle čas, že potřebují čas rozhodnout se. Tak se podíváme na vaši práci, nebo to, co celý den budete dělat, a na vaše finance. Tady je to hodně o těch financích, jo, protože tady je taky ta spravedlivost a taky prostě jste v nějaký situaci, kdyby nevíte, jestli máte jít doprava nebo doleva. To je ono. Jaký rozhodnutí máte udělat? Závisí to na těch financích. Budete dělat velmi logické rozhodnutí. Budete se rozhodovat prakticky, budete se rozhodovat podle těch faktů, které vidíte v květnu, co se týká té práce a toho, co děláte. Jo? Naplánujete si něco, řeknete dobře, zůstanu v téhle práci, protože teďka nemám možnost, nevidím možnost, ale začnu o ní uvažovat, začnu třeba hledat na něco jiného. Ale je to hodně vaše vzdušná energie, jo? Takže můžete taky jednat s dalším vzdušným znamením, co se týká těch financí. Já tady nevidím to rozhodnutí, jo? Já tady nevidím to konečné rozhodnutí pro vás. Zajímavé je, že mám pocit, že ta intuice chce, abyste došli k tomu rozhodnutí, že se posunete dál v té práci i v tom vztahu. Ale že je to otázka času, že na to potřebujete čas. Protože tady je příliš emocí udělat ten posun během toho května. No. Příliš emocí, příliš prostě magického uvažování nebo snění nebo přemýšlení. Co vám radí andělské karty? Jakou radu pro vás mají? Nezapomeňte na svou radost v životě. Máte hodně věcí, které byste měli oslavovat. Podívejte se na to, co máte, co jste dokázali, kým jste, co se vám povedlo. Ať vám to přinese ten posun k tomu rozhodnutí. To, že budete si vlastně uvědomíte, co máte, co umíte. Že máte důvod k té oslavě toho života. Tak jo, moji milí, děkuji za pozornost. Přeju vám krásný květen, ať se vám daří. A děkuji všem prostě, že mi píšete a že mi hlavně píšete po soukromých výkladech. Moc mi to pomáhá, děkuji moc. Jestli chcete soukromý výklad, podívejte se dole pod video. Najdete tam všechny potřebné kontakty, jaký výklady dělám, větší podrobnosti jsou na webu Jahodový tarot a moc se na vás těším. Mějte se, opatrujte se, uvidíme se brzy, na shledanou.